Čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa z Brawl Stars. Ale jak možná už můžete vidět, hrajeme za trošku jiný účet, protože tak trošku se to tady pokazilo, takže máme jiný účet, kde máme bohužel jenom 640 trofís. Bude to jako těžký asi něco zahrát, když máme tak málo trofís. Teď na tom budu hrát poprvé. A jako nějaký bravely tady máme, ne, že by to bylo nějak úplně moc, ale něco tady máme, no. Já jsem trochu zklamaný, ale tak, co mám dělat, že? Dobrý, že tam máme Mortise, hodně dobré. Flyweight Brawler si dáme, dáme si, kolik jsme se tady zase koho bychom tady pušli, Poka? Mohli bychom pušnout Poka. Ok, dáme si tady Poka, budeme pušovat Poka na velké ranky, Battle, tady Pokoloko, tak, nevím v jakém jsme klubu, jsme v nějakým, nevím, neznám, odpojím se, jak to, že to nejde. Najdeme si náš klub, kterým jsem na mém jiném účtu na mobilu. Jo, samozřejmě nezapomeňte se připojit. Jmenuje se to, ježiši, jak to tady dělám. No, to je skvělý tady, nevím, jak to dělá. To měla být rovná čára, ale když to tady není. Hele, tak dáme CV. Pluto, jako to je náš pes. A pak tady máme toto. Tady najdeme. Nevím, jestli tady bude, myslím, že tady bez tak nebude. No tak dáme jenom, dáme. Tak. To nechcem být to. Kámo. Tak se asi nepřipojíme. Bravo, Pluto. No, asi, nevím, bohužel. Ani lípnout se nemůžeme. Leave pending. Nahraných pár věcí máme. Tak. Ještě se přejmenujeme. Máme zadarmo. Tak. Kámo se vždycky dobrý se přejmenovat. Dáme Bravo Boys. Nebo pomůžeme dát jo to YouTube. Tak tady dáme pomalčku. Aha, tak to nebude, tak dáme YouTube. Jestli by to šlo. To se mi asi nevleze. No, pak ne. Nevím, jméno. Až budu vědět, tak vám asi zase řeknu, protože jméno fakt nevím. Jméno, protože jsem nevleze YouTube. Tak bych tam dal, nevím. Tak, už mě napadlo jméno, BC Bravo Boys. Nevím teda, proč BC, ale tak, aby to šlo vidět, jako že to je svůj YouTube. A pro mě napadlo nějaký emojis. Jakože, aby to šlo poznat, že to je YouTube.
Možná bychom tam mohli dát konzoli, jestli tady bude. A mezi tím, než tady najdu, tak nezapomeňte dát like plus odběr a nezapomeňte se kouknout na moje další pak videa. A abyste viděli všechny moje videa, protože jsem tam dával z videí, mám tam udělanou soutěž, když se zapojíte, když mi dáte, no, máte to v předešlých videích, takže se nezapomeňte kouknout. Zapomeňte se kouknout. Mám tam vyhlášený 2 soutěže, takže super. Teď jsem tady měla najít emojis. Buď tohle, můžu dát tohle, nebo toto. Počkej, ten křížek, jakože Bravo Boys. Dáme toto. Ok, máme jméno. Dáme ještě jednou. Tam musí vždycky PC. Let's go! BC Bravo Boys. Dáme si tady... What? Ne, červený. Normálně bych tady mohl dát něco lepšího, ale dáme si tady... OK, BC Bravo Boys, jako dobrý jméno, ne? Zahrajeme si tady, s tím tady zahrajeme, pokolko. Lepšíme si ho. Kupíme nějakou kartičku, OK. Nevím, co tady zahrajem. Boss fight, nekecej. Boss fight by šel, a tam nezískáme pohárky. Bylo tady 100% tady jsou boti, takže už má ty boty. Jo, jak tady budou. Úplně jasně mi tam, že budou boti, jestli tam nebudou, tak to je hodně divný. Tak, ruka na pětí. OK, nevím, jestli to jsou boti, ale myslím si, že určitě jo. OK, máme tady nějaký piny. Teď nevím, jestli si můžeš jméno dát jako 2krát. Change zadarmo. Jo, tak to jsou boti. Tak ten pokoj je dobré, jakože. Aha. Já ho nezabiju. Pojď sem. Medvídek. To aspoň není bot, co? Ten se aspoň chová normálně. Jako je to bot, ale chová se normálně. Tak. Tam kde bude. Že bych ho zabil, ne, nezabil. Ne, zabil. Mě zabil medvěd. Pane bože. Jsem myslel, že tam bude, nevadí. Máme rank 2, to je trochu dobrý. Jen tak ze začátku. Normálně bych asi hrál s Mortisem, abych nedal na větší ty, ale tady já nechci pořád mít Mortise, že? To je 17, to dobrý. Teď čečíme na M-sku, počkej se kouknu. Bože. Zasekaný, nevím proč. Tady šetříme pak na Rozu. Nebo bychom mohli jak vždycky Dynamika pušnout. Frank F. Já nevím, jako... Ale je dobrý začátku, že tam máš samý boty, takže tím pádem je to lehký dát velký rank. Nevím, máme rank 12, stejně na Kostkovi. Nevím. Ale dáme toho Poka. To je dobrý brawler. Jako ne, že by to... Není to jako s tím zábavný,
hrát, že to není prostě jako takový... Nebaví mě to vlastně moc hrát, ale jako... Tak co? Tady jsou další boti, to vidím to, ne? Jako myslím si, že to je dobrý jméno BC Barrel Ghost, aby jsme věděli, že to je YouTube. Já jsem mám jako YouTube Barrel Boy. A třeba ten YouTuber Todik, jak se jmenuje YouTube Todik, tam už tam vyšlo. Já si jistě. Víte, aby se, když tam jsou boti, nebo prostě když hrajete spotem, tak mě to moc nebaví. Ale... Kámo! Tak kde jsi tam vzala? Nevadí, hned máme rank 4. Vajíčko. Super. Pojď, abych tam... Aha, na stůl si dám nějakou dobrýho. Makej. Našelinu. On tady vlastně teď může padnout. A vlastně nemůže padnout mutace, protože my nemáme. Koho bychom mohli pušnout? Já nevím, jestli s Pokem. No, na velkým plavu, to sice jo, ale... Kdyby nejradši pak jak dostat, abych pušoval třeba Stewa nebo... Nevím, někoho. Ale 40 byl, můžeme si koupit M-sku. Já vlastně nemůžem. A pak bychom mohli pušovat M-sku, a to se mi taky nechce. Sorry, hoši, ale že to video je dlouhý, ale já prostě nevím. Takže to je strašně jako divný, prostě hrát takový účet, nemáš nic. A nebo můžu jít do leaderboardu. Dám lokal. Dám Brawler. Když šel s Pokem. Samozřejmě je lepší davek. Ale... Kdo má nejmíň? Kolik bychom museli dát? S Pokem hrál docela dost. 900. Ale by se ani nedíval, čím to je jako... Co je to znamená? To už prostě nevím. Jako vím, že nejmíň má s Bázlím. A Bravlady, který máme. Tam to roky... Dynamikem tam vím, že má... Nejmíň má... 930. Šelina má... Aha, 1000. Bull. Čím to bude má? Má jenom 803. Víte? 800. Jsem zpoumej. Ale tak asi nic, tak budeme pušet takhle. Ještě buze bychom mohli. Když půjdu tady, tam Bravla, sorry, hoši, druhý video, ale... Počkej, co? Já bych na Bravla. Dám buze. Kde je buz? Kde je ta obluda jedna? Tady. To je budu muset. Tam by nemusel mít tak hodně. OK, asi budeme pozvat buze.
Vždycky pokud jsem chtěl bus, to je víc zabavný, jakože. OK. Tady dáme buzátko, to tady necháme. Dáme buze. Dáme hrát. Ty by tady si myslím, že měly být asi 2000, nebo do 1000 by tady měly být celý boči. Nestalo se mi nikdy, když jsem hrál. Že by prostě nebyly boči. To je aspoň zábavný brat. Zábavný, potom byl. Já? Tak asi budeme hrát budu. Jo a jak jsem mi říkal, teď jsem mi natáčel další videa na YouTube. A tam říkám o těch, tam bude zmíněný o těch, ježiši, tam já nemůžu mluvit. Bude zmíněný o těch soutěžích a tak podobně. Takže se na to nezapomeňte kouknout. A bylo to zmíněné jako víc věcí, než měla tady říkat nemůžu teď. Tak prostě budou tam zmíněny jako věci a tak dále. Jo? Tak. Mohli bychom si dát Godzilla nebo něco takového. Tam bravo bolest. Tam za moje se teď budou taky. Teď bude bodci. Jo. Co? Jestli chcete stejně poznávat jako já, že tak vám to klidně řeknu, protože to ne na dlouho, ale tak je to na chvilku. Je to, že se chovají tak jako zasekaně, že prostě teda poznat, že to, taky většinou nemají žádný rang, nemají nic. Chovají se prostě jak nějací zbylci, který neumí hrát. Jo. Co já nechám. Jo, prostě nemají nic, nemají ani gadgetů, ani takhle, mají mutaci a dávají pořád takový ty základní piny, jakože brečí, nebo jsou naštvaní, nebo takhle. Rank 6, myslím si, že na tomhle videu trochu dobrý rank 6, teda to. No. Oh, GG, Alkano. Co, teď na ně půjdu? A čím jsou to... To je zábava. A proti botům vyhráváš. Co bych k tomu ještě neřekl. Že dáme to třeba, pušneme to na větší ranky a až budeme mít třeba 200 trofees, tak se znovu uvidíme. Takže na chvilku pápa. Hoši, ještě nemáme pušnutý na těch 200 trofees, ale jak jsem hrál, tak jsme dostali Legendary Star Drop. Prostě normálně na to klikám vždycky, normálně jako klídek, prostě Winstreak 10 a teď najednou Legendary, kámo, jestli nám z toho nepadne Brawler. Myslím si, že nám z toho padne Brawler, jestli ne, tak budu naštvanej. Po něco dobrýho. Ani se nebudu vyjádřovat, nevadí, jdeme pušovat dál. Tak, už jsem tady zase zpátky a dali jsme na něm rank 10 151 trofees. A my jsme teda jednou už prohráli, ale ten vícník se nestratil, nevím proč. A jdeme si vyzvednout nějaký věci z Bravo Passu. Tak, red.
Ještě tady si něco to... 200? Ok, tak první toto. Máme si koupit. Ne, já si ho nebudu kupovat ještě. Tady došlo, tady máme srdíčko. Ještě, makej. To je dneska zasekaný, co? Jaká blbá Wi-Fi. Nevím proč. Jej. Ono to. Ježiši, co se tu děje dneska? Jaký divný den dneska, no, nevím. Hele, makej. Ok, tak máme tady. Ty jsou coin pack. Počkej. Prosím. Když jsem koupil vajíčka. No. Já bych si strašně rád pak koupil těch 6 vajíček. Nevadí. Kita. Special offer za 500. Pak bych si chtěl koupit v budoucnosti tenhle skin. Na buzáka. Když ho teda pušujeme. 1000 coinů si můžu koupit, protože to bylo celkově výhodný. Nevím teď, jaký skiny jsou na buze. A no pak tenhle. Nevím, jaký je lepší. Ale teď bych vám řekl jenom jednu věc. Tohodle videa to je všechno. Lidi, midi, pidi. A koukněte se na další videa ze hry Brawl Stars, dejte like plus odběr, aby vám neutekly žádná videa a setkáme se u dalšího videa. Čusí!